Vlada Vondrová s přehledem ovládla svůj semifinálový běh a bude tak moci obhajovat stříbro z Jevle. Tak Lado, jak se vám běželo? Vypadalo to hodně kontrolovaně. Jo, běžel se mi dobře, rozběhla jsem to stejně jako včera, pak jsem trošku víc zatáhla než včera, hlídala jsem si to a když už jsem běžela, tak jsem si říkala, přece nenechám tu Francouzku před sebou a nějak jsem to dotáhla do konce, abych byla první. Tím, že byly ty semifinále dvě, ten postupový klíč byl tři závodnice přímo dvě časem, tak to už i před startem asi dávalo určitý klid, že se nemusí bojovat až do cíle. Jo, jo, určitě tři, první tři, to je krásný postupový klíč, takže jsem si věřila, že to bude, ale jak říkám, radši jsem si pohlídala to první místo, protože budu mít aspoň lepší dráhu. Když srovnáte ten rozběh a to semifinále, kterých je závodů, se vám třeba běžel líp pocitově? Jo, mně to přišlo asi stejný. Vlastně, kdybych včera nevypustila úplně ten závěr, tak by to bylo taky nějakých 52,5 jako dneska, takže asi stejný. Ale dneska fouká víc vítr. Tak se budeme těšit na finále. Děkuju.